Tak bubeníci vize je rozbubnovat desítky až stovky lidí a protože ne každý civilista má svůj buben, tak vlastně pan Činčera udělal bubny z papíru, budou mít různou velikost a budou se rozdávat té veřejnosti. A idea je, aby ta veřejnost teda bubnovala s těmi bubeníky a tím se vlastně v bubnech porušilo to ticho. Je to varování, že nebudeme-li čelit zlu v jeho prvopočátcích, při jeho prvních nenápadných projevech, pak riskujeme, že později mu buď už čelit nedokážeme, anebo mu budeme schopni čelit jen novými lidskými oběťmi. Mlčení podporuje toho, kdo násilí páchá, nikdy ne toho, na kom je páchá. Můžou přijít časy, kdy budeme proti bezpráví bezmocní, ale nesmí nastat čas, kdy proti němu přestaneme bojovat. Já jsem tady v Americe, ale myslím na to, co se stalo v Praze 16. října 1941 roku, když plno Židů byli odvezeni do koncentračních táborů. Je to moc důležitý den a jsem opravdu vděčná za to, že tady můžu být a můžu mluvit o tom a nikdy nemlčet. Thank you very much, Ambassador Gandelovich, for doing this great event and for inviting me, and thank you all of you for coming, because this truly is historic.